Vítám vás u dnešního videa. Dneska si jdem otevřít tyhle Hypercharge Stardropy. A můžeme jít na to. Mám tady první. Tak snad tam bude něco dobrýho. A je tam Colt. Sakra. To je strašně častý ten Colt tam. To je celkem blbý. Jako Colt není upřímně moc dobrý, si myslím. Tak. Další účet. Hypercharge, pojď něco novýho, nějakou novou Hypercharge by to chtělo. A na Max, jo, tak to je jedna z těch novějších, no, když tak řeknu. Tak. Teď tady máme další. Tohle je můj druhý nejlepší účet. No, tady máme ještě Stardrop. Horor. Nevadí. No, to máme vyplusovaný toho Dynamite, to ani nevím, tyjo. To je jedno. Hypercharge, Stardrop a je tady Nani, nice, to je taky dobrý. Taky dobrý. Jenom samozřejmě většinou na ty Brawlery nemám power level 11, takže to je taky celkem na prd. A jako já jsem to zjistil už jako dřív, ale jako když musíme mít aspoň 400 pohárků na každý muče, aby jsme dostávali tyhle odměny. A tady máme na Gale'a. A tady máme ještě tu. Kdyby to ani nevím, že jsem ho dal na 25, z vůbec nepamatuju. Tyjo, ale jakože vůbec. Nice. Tady Edgara, no. Můžete se... No. Jdem na další účet. Tak, další účet. Tady mám i tohle, ale to ještě nemáme na 11. Shelly. A je tady na El Prima. To jako mohla by být nějaká lepší. Ty vogo, 1500 kreditů. Tak ještě to aspoň tak 4 účty tady budou. Minimálně. Teď přemýšlím, na které jsem byl. Byl jsem, jo, na tomhle Subaru Legacy. Takže Atloxian. Tak, pojďte. Moc bych byl rád i za nějaký komentář, pokud to tady půjde na tom videu, protože já nevím, jako jestli tam mám dobře zaplý a tak. Takže bych byl moc rád za komentář. Nějaký hezký samozřejmě. Máme tady na kolet. To je taky dobrý. 300 coinů, to asi není moc, jako pomůže 300 coinů. Teď máme tady další, no, já to říkám asi hodněkrát, ale prostě asi to říkat budu. Oh. Tak. Kámo, tady ta hůd Shelly, tak kámo, to je zbytečný, kámo, za 129 gemů ta Shelly. No a tady máme na Bula, Hypercharge. Ještě kolik? Ještě jeden účet. Ne, vlastně dva. Jo, nevšímejte si názvu účtu, jo, to jako, to neřešte. Čekej, aha, tak od 500 asi, já nevím. A jo, no tak tady máme stejnak ještě jeden účet, to si pamatuju. To je účet, kde jsem chtěl, nebo snad to tady, protože snad to tady máme. Vyjde speciální video, to vám ještě nebudu říkat, nebo speciální. Úplně nevím, ale tady ano, máme ho tady, je to tady, na to nebudu otvírat teď. Tak po něco dobrýho, něco fakt úplně najetýho, nejlepší hyperčáč, to ani nevím co, teď si mi nechce přemýšlet. Takže 3, 2, 1, bum. A na Jacky, jako, a nevím, no. Tak co chcem, chcem tohle. Hele, tak tohle je všechno, pokud se vám tohle video líbilo, samozřejmě zanechte like, odběr, po případě zvoneček pro další takovéhle videa, byli bychom moc rád a i za koment a uvidíme se u dalšího videa, čau!